Čus. Tak co, jak to swinguje? Hey, listen up, homies. Mám něco special pro nás. 42098. Jo! A poté zavřete dvířka. Aha, to je tvoje. A co tam máme dál? Taky sak. You know what I'm saying? Hej, to škoda, to nevyšlo, G. Hej, co se děje, kámo? Jsi strašně chtěl prorazit. Jako jak? Jako co? Korne? Dobrý. Jsi dobrý, kámo. Fakt se to chytí, brácho. Už je nevěděl. Jsi tam. Ahoj chlapci, slyšel jsem, že se bavíte o úspěchu. Mohl bych s tím vám nějak pomoct. Jakého pomoct? Amico, sono in Mon Palazzo, il cantante lirico più famoso di Umpolek. Fakt? Sorry? Jo. Fakt? Jo, jsem to já. Jo, a ty jsi? Jako homokaust. Tak jo, Mirku, nechtěl by ses třeba za 5 minut stavit u mě doma? Že bychom na něčem mákli a mohl bych ti pomoct v showbiznise. No tak jo, plácnem si. Tak jo, chlapče, za 5 minut u mě doma. Hej, Jeez, tak to bylo totálně hustý. Fakt, vole. Jsem to říkal. Jasný. Jo. Easy. Je to tam. Půjdem nahoru. Ty vole, už jenom nahoru, chlapi. Já tam běžím. Vítej, chlapče. Jestli to myslíš s hudbou vážně, tak seš na správném místě. To teda jsem. Tak jo, pojď za mnou. Dobrý studio, G. Tak tady se to všechno peče, jo? Tady to vaříš, jo? Jo, tady vznikly ty největší hity, jako třeba Smrek and Cheese a Miluji tě, jaká seš. Wow, miluju, jaká seš. To má speciální místo tady v srdíčku Holmes. U toho jsem se líbal poprvé se svojí holkou ve skateparku. Tak jo, ještě než začneme, naučím tě, co to znamená být mistr ceremonie. Proto se budeš muset naučit střílet. Ale vidím, že to nebude problém. Jsem all for it, G. What you gonna do?
Tak jo, to by se měli. A teďka se budeš muset naučit, jak pracovat s publikem. Ale to necháme na později. Takže už jsem slavnej? Uklidni se. Dej si 10 kliků a pak už budeš umět 3 pravidla z 10. 1, 2, 3, 4, 5, makej, 6, 7, 8, dělej pořádně, 9, 10, 11, 12, 13, no makej! Já už nepůjdu. Jo, tak to by se měli. Tak jo. A jakých je těch zbylých 7 pravidel? Já si je teďka nepamatuju, ale to teď není důležitý. A teď pojď dělat tu muziku, chlapče. Tak co, na co máš náladu? Mám náladu prorazit. Nechávám to na tobě. Cokoliv, co mě dostane nahoru. Tak jo, nazval bych to Rap and Classics. Smíšení tvýho hip-hopu a mýho klasického stylu. OK, tak jdeme na to. Vždycky jsem myslel na tebe, jo, protože jsem nechtěl myslet na sebe, bylo to jiný. Bylo to jako kdyby se spojilo země a nebe. Koukat se na tebe mě tak bere. Jo, lásko, bylo to vždycky hrozně fajn. Zopakoval by jsem to, dal si pár line a pak by jsem udělal. Jo, check it out, check it out. Vytáhnu ptáka, řekl check it out, check it out. Jo, check it out, baby. Jo, jo, jo. Poslouchej naši magickou hudbu, která tě provází. Mirek a Šimon je průvodčí. Dovolte mi, abych se vám představil. Jmenuji se Šimon a z Humpolce jsem k vám dorazil. Se stylem, který je tu nový a brzy do světa prorazí. Check, kulinář, štýl, jo, tolik Beybladeů, co jsem porazil, tolik hakisů, co jsem odrazil, tolik nepřátel, který jsem urazil, řekl jsem, jo, je na můj úspěch připraven, tolik kody vydělám, koupím si dům, co má bazén, a budu mít 2 děti, psa a skateboard. Říkej mi Alzabox, Václav Havel, je to proto, že jsem demokratický a taky jsou ve mně věci. Do 8 ráno jsem sám. Ano, Mirku, na vysuní se také popostrží. To je pro mě to nejmenší. Rozdávat radost, trochech taky, takový jsme my lidé v Humpolci. Úspěch, neúspěch, tajemství tvá, co nestačí, dodám ti a pryč odkráší. Jo, Šimon Pečenka pryč odkráčí. Úspěch, neúspěch a tajemství, co nestačí.
máme hotovo, ne? Jasný. No, teď si dej pozor, jak si z toho nezblázníš. Buď v klidu. Budeš to mít všechno úplně na dlani. Konečně. Ty peníze se fakt jenom potečou. Jasně. Hele, příští týden tráváme na YouTube, jo? Tak buď připravený. Make it rain, Yes. brother, you know what I'm No, saying. jasné. Tak se měj, chlapče. Yes. Taky. Keep it real, homie. Dobrý den, prosím vás. Otázka. Byla byste radši Alza Box nebo Václav Havel? Václav Havel. A proč Václav Havel? Proč ne Alza Box? Proč Václav Havel? Dobrý den. Prosím vás, byla byste radši Alza Box nebo Václav Havel? Si Alza Box Václav Havel, protože bych som bola demokratická a zároveň by vo mne byly věci do 8 rána. Alza Box. Yes, Alza Box. Ano, Alza Box. No, to Okay. neznám. Do you know Václav Havel? Dobře, a znáte Václava Would you Havla? rather Ano. be this box? Byl byste radši or tato Václav krabice, Havel? nebo Václav Havel? No, s přáteli si rád zajdu na pivko, nebo tak něco, a takže proto bych byl raději nejvíc ze všeho, no, Václav Havel. Yes, yes, Ano. thank you. Děkuji, Václav Havel. Václav Havel. Byl byste radši Alza Box nebo Václav Havel? Jestli byste radši byl Alza Box? Jo, takhle. Nebo Václav Havel. Václav Havel. Děkuju. Václav Havel. Byl byste radši Alza Box nebo Václav Havel? Václav Havel, A proč Václav Havel? protože to je aspoň skutečná bytost, na rozdíl od Alza Boxu. Václav Havel. Děkuju. Byla Would you rather byste be raději an Alza Alza Box Box, or nebo Václav Václav Havel? Václav Havel. Why A Václav proč Havel Václav and Havel not Alza a Box? ne Alza Box? Myslím, že je lepší člověk než Alza you can Box, order, like, ale do Alza Boxu to si můžete Alza Box. objednat člověka. Can you? Opravdu? Můžeš You can si tam order objednat a hamster. křečka. Dobře. Okay. Or Nebo a banana? banán. Moje odpověď je stále stejná. Thank you Děkuji so much vám for moc. your answer. Have a nice day. Jsem tak sám. Thank you. Byla Would you byste rather be raději an Alza Alza Box or nebo Václav Havel? Já si myslím, že Alza Box, ano. A proč would byste you radši rather be byla an Alza Alza Box? Já si nemyslím, že jsem dobrá osoba na to, abych byla prezidentkou. Já dělávám hodně neracionálních rozhodnutí, takže That's a to je perfect answer. perfektní odpověď. How does A the co vy crowd ostatní, feel? přátelé? Would you Byli byste rather be raději an Alza Alza Box? Já též, protože bych nechtěla být Would you muž. rather Vy be a byste box? radši byla krabice? Ano. To je This společné is tam mutual. s vámi, With you. paní. Byla byste Would you raději rather be Václav a Havel Václav nebo Havel Alza or Box? an Alza Box? Naše matka by raději byla prezident, protože matky ty prostě tak nějak ví.
That's amazing. Ano, to je výborné. Já jsem tak sám, banán. Maybe you won't be a mom one day, but maybe you will be an Alza Box. Thank you for your time, ladies. Have a wonderful day. Strike 1.6 a 106. Slyšel jsem, že si propil boty, to je čest. Jsi fakt frajer, dej mi čest. Strike 1.6 a 106. Slyšel jsem, že si propil boty, to je čest. Jsi fakt frajer, dej mi čest. Counter Strike, nosím tanga plný krajk. Domácnost plná samohrajk. Bernie Sanders je prekaj. Amici Trumpovi dávaj like. Rakety země puch. Otevři okno, chce to čerstvý vzduch. Olušil mě budějský ruch, asi jsem přišel o uši. Jezdí tu milionat pod okny, tu na lidí řve jak rohony. Fucking motorový pohony, mám toho dost vole. Pípču mi, říkám co je, dávaj cigár pod oknem. Usínám jak v hospodě, skurvený smrad, nenávidím to je tady vole. Kecám, je tu nuda, nikdo tu není, jenom ruda. Dává 8 rumů, aby mu v létě nebyla zima. Rudo, ty zmrde, vrať mi to kilo. To by bylo, aby se ke mně to kilo nevrátilo. Ty zmrde, Rudo, ty zmrde, vrať mi to kilo. To by bylo, aby se ke mně to kilo nevrátilo. Ty zmrde. Mila Debil Question. Takže čau, já tě vítám tady u Milan Debil mě na rozhovoru. Jo. Tak kdo seš a co děláš? Tak já se nejdřív musím omluvit, protože jsme včera byli v Roxy a měli jsme úplně vyprodáno na koncertě, takže trošku jsem po kalbě, jo. Znáte joke. No jasně. Ale moje jméno je Mirek Homokaust. A jaký byl koncert? Jsi měl koncert se Šimonem? Jo, se Šimonem, no. Jako velký shoutout týpkovi, to mě vytáhnul prostě z té stoky. A to vaše nový připravovaný album se bude jmenovat jak? Hele, to se bude jmenovat Counter Strike 1.6. Hrál jsi někdy Counter? Counter jsi hrál? Jo, znám. Kámo, to jsem strašně dobrý. Fakt musíš věřit žít a prostě dával ty hlavy úplně insane, chápeš, jo. Takže ten Rap and Classics to je single z Counter Strike 1.6, jo? Je to tak, no, je to tak. My jsme Je totiž to nejdřív víc. nevěděli, jako jestli to bude Rap and Classics, či spojujeme prostě takový ten, víš, ten hip-hop prostě s tím operním zpěvem, s tou klasikou, jo. Ale nakonec jsme si říkali, že Counter Strike 1.6 je ta věc, no. A co máš právě v kapsách? Tak krom tohoto kolťáku, který prostě používám, rozumíš, na obranu, jo, teď začínají dít ty věci už trošku vyostřenější, prostě máme nějaký beefy, tak potřebujeme, aby to, no, tady už rovnou karty na smrek, jo, ukážu na kameru, prostě nějaký balonky, no, nemůžu být parta bez balonků, viď, hakysák, který jsem chtěl kopnout se svýma felákama, ještě tyhle potřebuji občas prostě něco zaplatit, viď, tak jaký prachy, no, po sebe, to je asi tak všechno, no. A co teď nejvíc posloucháš? Ale sám sebe, potřebuji prostě pořád vědět, prostě co zlepšit, rozumíš, jo, to grind, jo, to grind, prostě. Jako občas si poslechnu třeba India večer, aby byl upřímnej. A sprcha nebo vana? Ale sprcha, no, nemám čas. A lyže nebo snowboard? Snowboard. A PC nebo Mac? Určitě PC, brácho, na Macu nemůžu hrát Need for Speedy. A Xbox nebo PlayStation? PlayStation, vždycky PlayStation. No. Jabko nebo banán?
A určitě jako... Nemáš rád banány, jo? Jdu do píči. A z jakého důvodu? Nevím. Prostě jsem na nich uklouznul, když jsem byl malý. Prostě jsou nebezpečný ty slupky, jsou nebezpečný. Jabko ti tohle neudělá. Prostě ne. Já ti nevím. Také oblíbený pití? Určitě mám rád drinky a nejradši mám rád sex on the beach. A oblíbené jídlo? Ale určitě flamovaný banány. Já potřebuji vidět, jak ty banány hoří. A kdyby si mi měl něco uvařit, teďka, nějaké tvoje jídlo? Jako signature jídlo, jo? Přesně něco, co vaříš nejlíp. Co by to bylo? Já mám hodně v topu škvarkovou pomazánku, no. Hodně, no. Tak jo, takže kdybych ti zavolal, tak mi ji uvaříš. Z fleku. Jakože občas moji homies mě tak zavolají prostě ve 3 hodiny ráno a hej Mirku, potřebujeme ty škvárku, brácho. Potřebujeme tu škváru. Já přijel s prachama, ne? A oni ne, potřebujeme. Tak jo, super, Míro, tak děkuji za rozhovor, tak já budu se těšit. Čau. Tohle byl Míra. Doufám, že se vám to líbilo. Uvidíme, jak to vyjde, jak to uvaří tady většina. Tady Máně. Tak jo. Jak se to vypíná, nevíš? Jak to vypnout? Hej, to je Mirek. To je Mirek, to je on. Homies mi říkají Alza Box, Václav Havel. Asi tušíš proč, protože jsem demokratický a zelenobílej a dost často na místě, kam se nehodím, ale zas jsou ve mně věci do 8 ráno, když jsem sám. Jo, zavolej mi na můj Alcatel, dáme hada na tvý